Pořiďte si některý z trasovacích přívěšků a dejte jednou provždy s Bohem ztraceným předmětům. Že jste o trasovacích klíčenkách ještě neslyšeli? Pak se určitě podívejte na naše srovnávací video. Trasovací nebo také Bluetooth klíčenky, přívěsky, zařízení, trackery či lokátory. Hned několik různých označení pro jednu a tu samou věc. Malé chytré zařízení, které spárujete se svým chytrým telefonem či tabletem, připevníte k libovolnému předmětu, který chcete mít pod kontrolou a jednou provždy hodíte starosti za hlavu. I přesto, že důvod využití je stejný, jednotlivé typy lokátorů se od sebe v mnohém liší. Připravili jsme proto pro vás přehled těch největších rozdílů u zařízení Apple AirTag, Samsung SmartTag Plus a Fixed Smile Pro. Pojďme se na ně podívat podrobněji. Apple AirTag v hlavní roli plast. Ten je hlavním konstrukčním prvkem všech tří lokátorů. Klíčenky Fixed Smile Pro a Samsung SmartTag vsadili na čtvercový tvar o rozměru přibližně 39x39 mm. Rozdíl je však v hloubce lokátorů. Dva Fixed Smile Pro položené na sobě prakticky odpovídají hloubce SmartTagu. Rozdíl pak vidíte na první pohled. Výhodou je, že oba přívěšky jsou vybaveny průstřelem nebo také ouškem, díky kterému jdou rovnou připevnit třeba ke klíčům. Horní strany obou klíčenek jsou vybaveny ovládacími tlačítky, ke kterým se dostaneme později. V případě Fixed Smile Pro nechybí ani podsvícené orámování tlačítka. Designově však bezesporu vyčnívá AirTag. Apple vsadil na kulatou konstrukci, přičemž plastové kolečko je z horní strany osazeno menším ocelovým, které má takzvanou zrcadlovou úpravu a dominuje mu ikonické malé nakousnuté jablíčko. Sluší se dodat, že jako jediný disponuje stupněm krytí IP67, takže by mu neměla uškodit ani voda z louže nebo déšť. SmartTag má odolnost IP53, Smile Pro nemá žádnou. Důležité je ale vědět, co je součástí balení jednotlivých lokátorů, abyste je mohli využívat naplno. Nejskromněji je vybaveno balení klíčenky AirTag od Apple. Budete-li si chtít udělat radost a lokátor využívat i hned po vybalení, pak doporučujeme při nákupu rovnou sáhnout také po kožené klíčence či polyuretanovému poutku, do kterých lokátor umístíte. Samsung balení svého SmartTagu Plus rovněž příliš neobohatil. V balení nenajdete kromě samotného lokátoru a návodu nic navíc. Nicméně, jak už jsem zmiňoval v úvodu, lokátor je vybaven průstřelem nebo ouškem, díky kterému můžete lokátor připevnit na kroužek od klíčů nebo na šňůrku, tkaničku a tak podobně. No a to nejlepší nakonec. Nejbohatší balení má jednoznačně trasovací klíčenka Fixed Smile Pro. V balení najdete kromě lokátoru také poutko a kroužek k upevnění a nechybí ani oboustranné nalepovací kolečko, které můžete využít například k uchycení lokátoru ze spodu na sedadlo na kole či na rám koloběžky. Co se týče aplikace a spárování Apple AirTagu, spárování a zprovoznění klíčenky je opravdu snadné a rychlé. AirTag položíte k iPhoneu a ten okamžitě zjistí jeho přítomnost. Nabídne vám vzájemné propojení, přičemž je potřeba mít nainstalovanou aktualizaci iOS 14.5.1. Následně vyberete název lokalizačního štítku, nejlépe podle předmětu, na který plánujete AirTag pověsit, třeba klíče nebo kufr. Potvrdíte propojení se svým Apple ID a je to hotovo. Nepotřebujete stahovat žádnou speciální aplikaci, protože aplikace Najít je součástí iPhoneu už od výroby. V ní najdete zobrazení polohy AirTagu, a tedy právě vašich klíčů nebo batohu, a nebo možnost takzvaného prozvonění přívěšku, přehrání zvuku. Rovněž můžete pomocí rychlé volby oznámit ztrátu vlastního a nebo nález cizího předmětu s AirTagem. Apple AirTag disponuje dvěma variantami trasování. Ta první, kontaktní verze, kdy mobilní telefon vyhledává zařízení na základě takzvaného UVB, ultraširokoúhlé, technologie s přesností na několik centimetrů anebo pomocí už známého Bluetooth s dosahem až 100 metrů ve volném prostoru. Výhodou je, že je-li zařízení ve vaší bezprostřední blízkosti, ukáže vám iPhone jeho polohu, tedy zbývající vzdálenost k hledanému zařízení a šipkami rovněž i napoví, kterým směrem jej máte hledat. O pomoc můžete také požádat Siri.
AirTag navíc umožňuje zasílání notifikací o poloze předmětu rovnou do Apple Watch. Pokud se však od AirTagu ještě více vzdálíte nebo předmět s ním ztratíte, přichází na řadu lokalizační funkce Find My, neboli druhý způsob trasování, takzvaně na dálku. Jednoduše řečeno, nachází-li se váš AirTag v blízkosti jakéhokoliv zařízení značky Apple, odešle pomocí něj informaci o své poloze, díky čemuž jej následně můžete najít. V případě, že někdo na opačné straně světa váš AirTag nalezne, může si pomocí NFC načíst vaše kontaktní údaje, aby vám zařízení mohl snadno vrátit. Drobnou nevýhodou je, že se nezaznamenává historie polohy klíčenky, ani ji nejde sdílet s ostatními členy rodiny. Zároveň se ale nemůže stát, že by se někdo pomocí ukryté klíčenky pokusil vás sledovat. Pokud se totiž ve vaší blízkosti delší dobu nachází neznámý AirTag, vaše Apple zařízení vás na to hned upozorní. Samsung SmartTag Plus. Pokud vlastníte zařízení typu Samsung Galaxy, najdete s vysokou pravděpodobností aplikaci SmartThings nainstalovanou přímo v něm. V opačném případě si ji můžete kdykoliv stáhnout z Google Play. Pokud nevlastníte zařízení Galaxy, SmartTag Plus vám bohužel fungovat nebude. Pokud budete mít SmartTag Plus umístěn blízko mobilního telefonu, aplikace vám po spuštění rovnou zahlásí, že se v blízkosti nachází SmartTag a nabídne jeho spárování. Stačí zmáčknout tlačítko na trasovací klíčence a chvilku počkat a je hotovo. Přičemž zobrazuje i průběžnou nápovědu, jak se zařízením pracovat, tak abyste jeho potenciál využili naplno. V aplikaci si následně můžete svůj SmartTag Plus kdykoliv vyhledat a prozvonit ho, či zkontrolovat jeho polohu na mapě i v případě, že se zrovna nenechází ve vaší bezprostřední blízkosti. Rovněž můžete upozornit na jeho nalezení či se nechat navigovat k jeho poslední známé poloze. V případě lokalizace předmětů vybaveným klíčenkou SmartTag Plus budete postupovat podobně jako u Apple, u AirTagu. S moderními telefony značky Samsung, například Note 20 Ultra, S21 Plus a tak dále, můžete využít technologii UVB. U všech ostatních zařízení Galaxy pak k nalezení ztracených předmětů dopomáhá technologie Bluetooth, maximálně však do 100 metrů v otevřeném prostranství. Pokud se od SmartTagu Plus vzdálíte na větší vzdálenost, přichází na řadu trasování takzvaně na dálku. K tomu, abyste získali poslední známou polohu klíčenky, postačí, aby se v okolí ztraceného předmětu s klíčenkou SmartTag Plus vyskytlo jakékoliv zařízení typu Galaxy a o jeho aktuální poloze budete informováni. SmartTag Plus navíc oproti AirTagu či Fixed Smile Pro používá s hlubším propojením Samsung zařízení v takzvané chytré domácnosti či virtuální realitě. Pomocí aplikace SmartThings vám SmartTag Plus umožní ovládat všechna připojená zařízení z domácnosti, tedy například televizory, žárovky, domácí spotřebiče, vrata od garáže a podobně. Stačí si jednoduše nastavit funkce tlačítka na samotné klíčence. Dlouhé podržení může znamenat například rozsvícení nebo zasnutí světel, přičemž dvě zmáčknutí po sobě prozvoní založený mobilní telefon a tak dále. A to i v případě, že máte zrovna nastavený tichý režim či vibrace. V případě, že budete hledat ztracený předmět ve svém okolí s využitím zadního fotoaparátu, můžete použít takzvané rozšířené reality. Pro spárování Fixed Smile Pro s mobilním telefonem budete potřebovat speciální aplikaci, kterou však můžete bez problémů stáhnout z Google Play. Spárování je velmi jednoduché, v aplikaci zvolíte možnost přidat nové zařízení a vyberete, o jaký typ zařízení se jedná. Aplikace následně vyhledá všechny přívěšky v okolí a vygeneruje jim náhodná jména, přičemž vám nabídne možnost spárování s nimi. Následně už můžete sledovat polohu svého zařízení, propípat jej, prozvonit, abyste ji snadno našli, anebo si nastavit hlídání pohybu. Nutno však podotknout, že Fixed Smile Pro fungují pouze na principu propojení jednotlivých zařízení přes Bluetooth. Nemůžete tedy využít funkce UVB a hledat předměty s přesností na pár centimetrů, ale především nelze provádět tzv. Trasování na dálku pomocí jiných zařízení. Klíčenka Fixed Smile Pro však na rozdíl od SmartTagu Plus a AirTagu dokáže spozorovat, že se vaše zařízení hnulo a ihned vás na to upozorní. Opět však pouze v případě, jste-li v jeho dosahu přes Bluetooth. Jednoduše, prostě vás upozorní vždy, když se vzdálíte z dosahu Bluetooth nebo se vaše zařízení nečekaně pohne bez vás. V průběhu pípání, a tedy vyhledávání předmětu, navíc Fixed Smile Pro
jediný sklíčenek problikává, tedy jeho kroužek kolem kolečka problikává, což se hodí třeba v noci při hledání klíčů. Co umožňuje Fixed Smile Pro navíc oproti ostatním zařízením je, že můžete sdílet polohu trasovaných předmětů i s ostatními členy své rodiny, tedy párovat klíčenku k více mobilním zařízením. Stejně jako SmartTag Plus umožní Fixed dvojitým zmáčknutím tlačítka na lokátoru prozvonění mobilního telefonu. Stejně jako opačně v případě využití této funkce v aplikaci zazvoní samotná klíčenka a upozorní vás, kterým směrem máte hledat zapomenutý předmět. Už se pomalu rozhodujete, že si některý lokátor koupíte? Musíme vás trošku přibrzdit. Dejte si při výběru pozor na kompatibilitu jednotlivých zařízení. AirTag spárujete pouze se zařízením značky Apple. SmartTag Plus si rozumí pouze s výrobky z rodiny Galaxy s Android 8 a vyšším. Fixed Smile Pro vás nebude omezovat a rozumí si i s iOS i s Androidem. Jedno mají všechny tři lokátory společné, jsou vybaveny vyměnitelnou baterií typu CR2032, přičemž všechny tři výrobci shodně uvádějí výdrž přibližně na jeden rok. V rozhodování, jakou trasovací klíčenku zvolit, vám velmi napoví už mobilní zařízení, kterým disponujete. Jste-li majitelem Apple produktu, sáhnete s nejvyšší pravděpodobností po klíčence AirTag. V případě, že vlastníte mobilní telefon Samsung Galaxy či jiné zařízení, vyplatí se vám zvolit SmartTag Plus. V obou případech však můžete volit také klíčenky Smile Pro české značky Fixed, po kterých sáhnete pravděpodobně i v případě, že nejste majitelem zařízení Samsung ani Apple.